Aha. 2 cm byl bělačku. Dolů 2 Jo, aha, chudáku. Takže on je bečku. 2 cm. Zevonem to bylo dobré. Že on byl to... Ono má dobře platit dole. Kdo co? Patří, vždycky má dobře, já nechápu, jak to takhle dole můžeme. Ty že ona má špičky takhle. Ale holky tichučko teďka. No nahrává, ježiši. Moc pěkně. Ona spíš jde svárovat. Jo, on nesmí. Jo, já jsem tam na tom Jackovi. No a prý on... To já jsem si za ten zimový kopiťák. Tam to je taky až kopiťák. Jsem si obučila a prý on... Ten slib na ně. To je dobré, i mě koučí kopiťáček, co je? No tak to jsem se cítila. Se vím potom tu zednu. Jde krok, to Tesla. A Marky tam by, jak kdyby zatáčela. Můžete zavřít zobaky? No. Paní. Já jsem musela všechny. Paní. Paní. Nekecej mi do toho. Chci, že by se dá. No. Vypadáš to. Ticho. To se na mě podívat, rozmáš. A já bych mohla zjistit. Jo, nevím, se nedá fotit. Zvědovat se na svázu. Kde podle tebe kde na svá? Někde tam. A já se napsala tam. Ne na svá. Marky ne. No, to je holky, co? To vám jak nevyšlo. Ale zazvonil zvonek.